Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Tentokrát jsme se sešli zase ve Staré Boleslavi, bylo nás něco přes 20 hráčů, hráli jsme různé módy, vlajky, bombu, deathmatch. Vyzkoušel jsem si i M60, ale jenom na dvě hry, protože byl hrozný bedro, nechtěl jsem mi to tahat. Jinak jsem hrál s mojí hlavní zbraní, pár MK3 v HPAčku. Chtěl bych vám, přátelé, ještě na začátek videa poděkovat, že koukáte na videa, dáváte mi odběry, lajky, moc si toho vážím a rád budu točit dál, ať máte na co koukat. Užijte si video. Tam je na valu, jo? Davide, támhle je za tím stromem, jo? Dám ti nástřel, levo. Vidíš? Vidím. Jo. Má, jo, mám. Je dole. Vlevo je náš, jak tam dělá bordel. Jo. Mám ho, jo. Hele, já bych tady zůstal, já zkusím s tím HPčkem potrápit přes ten prostor, aby to museli oběhnout, aby nemohli jako si to zkrátit, jo? Potlačující bavu. Jsme ready? Jsme ready? Tak může? 3, 2, 1, jedem! Utíkejte, kluci. Jeden dole. Je plnej, vole. My jsme ready. To odstartujte někdo. Já jsem rád, že dýchám. 3, 2, 1, jedem! Jsem si vzal pro srandu vlastně M60, aby si s ní taky občas zastřílel. Bohužel jsem si nějak omylem vypnul kameru na hlavě a zbytek záběru už z téhle hry nebyl, takže jenom těhle pár. Původně jsem myslel, že jsem nikoho netrefil, protože to na tu dálku nebylo v tom křoví vidět. Až po hře jsem se dozvěděl, že vlastně jsem tam dva kluky sundal během toho, jak tam přebíhali, tak aspoň něco. Ale pak jsem zase přesedlal na HPAčko, protože fakt ten kulomet se v tom vedru tahat nedá a nechám si ho, až ho přidáme na nějaký auto. Je tam nějaký náš? Ne. A kde je? Co? Jo. A, už? Jo. Dobrý den. Jedem! Jeden dole, jo? Jo! Toto hvízdlo.
Tady zrovna jsme hráli hru Bombu, kde vlastně, jak vidíte přede mnou ten písek, takový to údolíčko, tak tam jsme měli našeho hráče, který hlídal položenou bombu a chybilo nám pár minut a proto jsme stáli trošku zádic a snažili se ho jenom bránit, aby se k němu nikdo nedostal. 2 minuty našeho bomby, tak ho podpořit. Konec. Dobrý. Bouchlo to. Si aspoň natočím. Fakt? Já stojím vepředu, jak kdybych běžel, vole, děte vy, vole. Ne, ne, už nejsou ready běžet. No a jde někdo úplně tady, že by jsme pokryli ty bunkry, aby nás nemohli takhle obejít podél. Tady to nejde moc projít. Ne, to stihnem. Oni jsou až tam na druhé straně. A jenom aby nás, já, no dobrý. Tak pojďme spolu obsadit tady to a budeme mířit na tu bombu. Já bych tam šel taky. No, no, tak jo. Takže všichni. Všichni, no. Tak ty seš tam. Dej, bacha. Je tam, jo? Má, dobrý. Běží další, bacha. Běží! Tamhle je vzadu, jo? Já jsem byl úplně zkušený. Tam má rozstřelen. Po mně, no já vím, ale to lítá tady do křoví. Co? Sniper po mně střílí. Má ještě asi 3 minuty. Musíme ubránit místo, kde mají položit bombu. A já tam nepotřebuji dostřelit, já potřebuji pohlídat, aby nepoložili bombu. Jo, sorry. Má, dobrý. Konec! Konec! Ty vole, dobrý, já jsem si dal 2 kg, já jsem spokojený. Jdi mi na stranu, jsme vzali vlajku. Ty to kurva zvládli? Do prdela? Mám,
Máma mě trefil do prstu. Právno. Asi odrazem, ale... Mám ho. Je tady vlevo někde, jo, v tom lesi. No, ty vole, jsem nemám musel palici. Bacha, chodím na to, ty vole. Ty, já mě vím. Já to můžu krejt tu dlouhou. Tak jo, jdeme na to. Musíme to pušnout. Pojď, pojďte, pojďte. Jdeme! Dobrý, máme ji tady, ale já vydržím, aby nám ji nevzali, jo? Jo, au! Jo. Ne, jejich. Bacha, zleva, bacha, 20. Zleva. Vole, vole. Jau, ty vole, já budu mít naušnice, vole. Pěkně. Ty vole, do posledního máboje, ty vole. Pěkná. Já měl poslední zásobník, no. Zatím. Vy tady toho bouchlo, vole. Pozor, pozor, pozor. Jau, ty vole. Říkal pozor. Přátelé, tak to je vše, pak už jsme to jenom zbalili. Vyrazili jsme domů, díky moc, že jste koukali na video. A příští týden vyjde další. Mějte krásný den. Ahoj.